Vím, že teď si možná říkáte, že se v tom kódu maličko ztrácíte a nevíte, jaká je to propojenost, ale vydržte ještě chviličku a myslím si, že na konci tady toho videa už budeme mít poměrně jasno, co k čemu přesně je. Takže pojďme na to. Teď tady si všimněte, že my jsme si vlastně ukazovali, si to asi můžu zavřít, tak my jsme si ukazovali, že tadyhle, když tohleto stop přeměníte na up, to znamená, že head direction bude up, tak se ta hlava začne pohybovat nahoru. Když to bude down, tak dolů, když to bude left, tak doleva, když right, tak doprava. Ale otázka je, co bude tohleto měnit? My jsme to zatím jenom takhle jako přepisovali, jsme to řekli down, spustili a ono to jelo down, dolů. Ale otázka je, jako to přece nebudeme tady přepisovat v kódu, ne? Takže jak to uděláme? No, uděláme to tak, zase si napíšeme za chvíli stop, že my si tady vytvoříme takový dílčí funkce. A já vím, že teď vám to fakt nebude dávat smysl. No, napište si tadyhle komentář funkce a jdeme na to. A uvidíte, že hned to ten smysl bude dávat. Jenom musíte vydržet. Takže udělám si funkci, kterou se nazvu move up, jako pohni se nahoru, nebo pohyb nahoru. A to bude, když ten move up zavolám, tak budu chtít, aby head direction se změnilo právě na up. A jakmile se změní na up, tak se vlastně spustí tohleto. Jo, a protože to move jede pořád dokola v tom cyklu, no tak jakmile to najednou se zjistí, je head direction up, tak se vlastně had začne pohybovat směrem nahoru, respektive v tuhle chvíli zatím ta hlava. Takže vaším úkolem teď je dodělat tady tři další funkce, move down, move left a move right, a musíte nastavit správně head direction. Takže jděte na to, vyzkoušejte a potom zkontrolujte společně se mnou. Takže já na to také půjdu, že dám def move down, no a head direction nastavím na down. Bacha na to, aby nám to skutečně sedělo, down, down. Možná bude jednodušší, když si to takhle skopíruju. Ještě dvakrát, tak, tak. Takže máme up, up, move down, down, move. Můžeme dát left, left, tady dáme right, rig hot, tady taky rig hot. Tak bacha, tady všude right, right, no to napsí, rig hot, right, dobrý. Takže na to maličko oddálím na chvíli, takže jsme vlastně udělali tohle. Ano, to byl vlastně váš úkol. Dobrý, takže tyhle ty funkce nám vlastně to direction mění, ale ty funkce my jsme ještě nepoužili. Ano, a to bude právě náš úkol za chvilku. Takže tadyhle já si tak s dovolením napíšu hlavní cyklus, no, aby bylo jako jasný, že tohle je ten hlavní cyklus, který to vlastně řídí. A tohle jsou vlastně nápomocné funkce. OK. A tohle je nastavení té hadí hlavy. Dobrý, super. Já si, že fajn. A teď kon. My jsme si musíme ukázat novou věc. A to je právě to, že my budeme potřebovat, aby tohleto head direction, například up, aby se to přepnulo na down, aby se to přepnulo na left a right, aby bylo realizované na základě kliknutí na klávesnici. Uděláme si to jako v klasických hrách, kde klikáte na dvojité V, A, S a D. Ale můžete se udělat i na jiný klávesy. To není problém. Pojďme si ukázat, co tím myslím. To znamená, uděláme si, já si to nazvu event, events.py, jako události, jo, jako události kliknutí. Tenhle ten tracer.py si ještě můžeme zavřít a pojďme si ukázat, jak ty události vlastně fungují. To znamená, já si tady budu muset, zase si půjčím tenhle ten řádek, jasně, potom bych si potřeboval půjčit ten screen, tohle. Klidně si to napište znova, jestli to procvičíte. A nezapomeňte, že tady dole máme exit on click toho screenu. Tak, dobrý. A jak jsme říkali, nejlepší je to psát ještě mezi tyhle ty dva řádky. OK, pojďme si udělat definici a bude se to jmenovat move forward. Oni to píšu dobře. A tady já si jako ještě udělám třeba zase Tommyho. A vytvoříme si turtle a dám tomu turtle. Tak, já to jenom na chvíli zakomentuju, jenom zkontroluju. Máme želvu, super. Nic jiného nepotřebujeme. A teď já bych chtěl, aby ta želva se pohybovala. To znamená, aby Tommy.forward
třeba o 20. Ale já bych chtěl, aby tohleto, ne že to takhle spustím jen tak, že to tady prostě vezmu a nevím, třeba takhle to tady třikrát zavolám, jo, takže se hýbne o 20, o 20, o 20. Ale to já nechci. Já chci, aby tohleto se spouštělo, až když kliknu na klávesu. Jak to uděláme? Uděláme to tak, nazveme to stisknutí klávesy. Tak, uděláte to tak, že vy si vezmete ten screen a zase, když jste šli do dokumentace, tak tam najdete, myslím, že se to jmenuje Events nebo nějak tak. A na ten screen musíte nejdřív dát takzvaný jakoby posluchač, to znamená, aby to začalo poslouchat ty události, jako je právě kliknutí na klávesnici. OK, takže ono to teďkon, když se podíváte, tak teďkon si představit to jako číhá a pořád to čeká, jestli na něco klikneme. Jo, už je to tam, i když tam jako nic nevidíme, ale je to tam. A teďkon vy řeknete, hele, vem ten screen prosím tě a bude tam on key press. To znamená zase, kdybychom šli do Google a zadali si Turtle Graphics, já to tady rozjedu. To doufám, že jsem to nepřejel. Tady. Jo, on key press. Jo, tady máme screen events, jako události, které jsou spojené se screenem. Takže víte, že tady jich pár máme. Super. Takže to je to, co potřebujeme. A teď jde o to, co se vlastně sem napíše. To znamená, tadyhle víte, že by to napovědělo ten VS Code, že mám tam napsat fun, jako function. Tak já řeknu, dobře, no, tak asi tam teda napíšu tuhle tu funkci, že jo, to move forward. Takže já řeknu, hele, spust mi prosím tě to move forward. Všimněte si, že zatím move forward nemusíte psát závorky. Proč? Protože ta funkce vy tadyhle nespouštíte. Jo? Tohle to nemá tu funkci spustit. Ono ji to má spustit, jakmile se klikne na nějakou klávesu. To znamená, nepotřebujete tam říct teď, jako to spouštěj, ale má to spustit ta klávesa. No a tu klávesu napíšete za to. A když je to dopředu, tak já nevím, já dám třeba dvojitý V. OK? A teďkon, schválně, když se podíváme, tak teďkon, když budu klikat na dvojitý V, dopředu, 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 dopředu. Super, to je přesně to, co jsme potřebovali. Jo, takže víte, že jede dopředu. Vždycky, když kliknu na dvojitý V. Kdybych si to tady vyměnil a napsal tady třeba, nevím, Ačko, spustím, tak zase, když budu klikat na Ačko, tak půjde dopředu. OK? A takhle si můžete nastavit cokoliv. To znamená, vždycky nezapomeňte, musíte nastavit listen a potom screen on key press. Nastavíte funkcičku, která má něco dělat, je na vás, co ta funkce bude dělat i jak se bude jmenovat, a potom nastavíte klávesu. OK? Tak jo, super. Takže já myslím, že takhle nám to stačí a pojďme si to rovnou aplikovat tady do toho. To znamená, my ty funkcičky už tady máme, že jo? Máme move right, move left, move down, move up. A to právě budeme navazovat na to dvojité V a S D. Takže jestli chcete, můžete si tady dát komentář. Já jsem to nechtěl úplně. Kliknutí na klávesy. A teď klidně si zkuste nastavit, nezapomeňte, screen listen. A potom zkuste, že když kliknete na dvojitý V nahoru, tak se spustí move up. Když na Sko, tak move down. Když na Ačko, tak move left. A když na Dčko, tak move right. Ale klidně si to nastavte i na jiný klávesy, pokud chcete. Tak jo, jděte na to a já se o to taky pokusím. Jako první jsme si říkali, že tam musíme napsat ten listen. Takže tady, když vidím, že u nás se to jmenuje screen, takže super. Takže půjdu a napíšu screen.listen, jako poslouchej ty události. OK, teď dám screen a teď dám on key press a řeknu, hele, spustu funkci move up a bude se to spouštět, když dám dvojitý V. Takže move up, vždycky, když dám dvojitý V. Tak, pojďme to zkusit. Jo, dám dvojitý V a on utíká nahoru. Super, to je přesně to, co jsme chtěli. No a tady, raz, dva, tři, čtyři. Pak dáte move down,
když to bude S, pak dáte move left třeba, když to bude Ačko, a move right, když to bude Dčko. Tak, pojďme to vyzkoušet. Tak, všimněte si, jak to teď stojí, jo? Že to vlastně nic nedělá. Ikon dvojitý V, Ačko, Sko, Dčko. Super. Všimněte si, zatím můžete vyjet i za hranici. Ale to nevadí. Cool. Boží. Boží, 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 boží. Dobře, dobře, končím, OK? Takže doufám, že tohle bylo jasně a pochopitelné. A já jenom zopakuju, ano? Zavřu, zavřu. Maličko odzoomuju, jo? Tak. Takže, o co vlastně jde? První máme head direction stop, jako aby to nedělalo nic z začátku. Proto se to nehejbe, ta hlava. Potom tady máme move. To znamená, když to head direction bude up, tak se to posune nahoru o 20, když down, tak dolů, když left, tak doleva, když right, tak doprava. Ano? A tohleto move se neustále tadyhle spouští. Pořád to jede dokola. Ale teď je problém, že tohleto, vlastně to move, v tu chvíli, kdy to spustíme, nedělá vůbec nic, protože direction je stop a to tady vidíme, neodpovídá ani jedné z těch podmínek. Takže jsme si nastavili 4 funkce, které to direction mění na up, down, left a right. A ty funkce zavoláme ve chvíli, kdy klikáme na V, S, A, D a je to tímhletím způsobem. Doufám, že teď už se vám to propojilo všechno dohromady. Doufám, že je to jasný a pochopitelný. Budu rád, když mi dáte vědět dolů pod video, do komentářů, jestli je to jasný a pochopitelný. A já se na vás budu těšit u následujícího videa.